postavíš nama a ruku zadneš jako jenom, jednou nebo obě, jak prostě tam ta, jako přesně, jako by na tom středu, tak to, super. Ten na co? Na Instagram, na Insta Stories a GIFu. Jo! Super, jenom malinko tu ruku, jak jsi měl malinko vejš, aby tam byla v tom záměru. No, no, no. But, tak, okay. No. Ty to jsem malinko níž a budeme tam, fakt, ještě to zkusme jednu. No, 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 tak nějak, tak nějak. Jo? Či budu něco dělat, já gola stejně nedám, takže to je má tam jakoby nahoře na to moříc než tu tačku, jo, že tam ta, je tam ta kapka, víš, tam jakoby. Jo, to já si to hodně. Já to hodně, tak. Dobrý, dobrý, jde. Keep short. Ha? S. Paráda. Takže ještě jednou samý. Srdce, ty. Čau, brady. Čau, bráty můj. Hajde. Potles. Okay, goal celebration. Let's pretend that you just score a goal and... That's the one, yeah. I don't know. Poprosíme, 1, 2. Už nás zvednou, jo? No. Dobrý. Třetí věc, swipe. Můžeš si vybrat buď takhle, nebo ukážeš nahoru, nebo jak se taky dělal. Jo, něco máte, jen volno. Aha. Perfekt. Potom potlesk, prosíme, a trošku klidněj ten výraz. Super. A poslední věc, gólová radost. Tak a pojďme teďka živější ještě variantu. Nebude živější, ty děláš gól, jmenu tohle. Tak jo, máme to. Dobrý, díky. Jo, super, díky. Ahoj. Ahoj. A poslední věc, gólová radost. S ťafou se na toho strop. Když si měl fotit, tak pojďte zemlátit. Jo? Tak běž? Už máš tohle hotový? Běž, to máš. Tak já jdu. Elko? Ale to je malý, jasně. Ne, teda já chci Mko právě, víš. Ale Elko má hložel, myslím. Teď kráme golovou radost, poprosíme. OK. Hložel ne, nekoukej teďka, o hlavně. Tady se můžeš vyřádit, pojď. Jo! To je ono, tak, ještě jednou pojď, ještě třeba jít. Bože, dobrý, vidím si to. Mám veselou já si moc krát nekřičím. Další věc, potlesk, prosíme. Jo, ale jenom koukej do kamery a klidně můžeš tenhle dát. Zkus nižší, prosím, jakoby, dál, no. Teď zas, víš? Takhle nějak, tak, to je tak na sociálních sítích se používá funkce swipe, tak poprosíme to nějak předvíst. To máš, že máš telefon a musíš takhle jakoby přejet tam prstem nahoru, tak si to třeba představ, že máš telefon. Jasně, jako na Tinder, když svištíš doprava, doleva, tak takhle akorát a nahoru. A tady jenom no. Nahoru. Na Tinder tohle ne, ale myslím, že je. Viděl jsem kluky. Viděl se klapy. You don't need this. Čau, kaku. It's good. No. Very good, it's yours? Yes. New one. For a weekend. But you can take it for a goal celebration. You can kiss them on a goal celebration. I could do this, huh? No? Milano. Okay, goal celebration.
Zase vážno, chtějí jako být Sparta, že tím nechci. Stay on the stem, yep. Žeš na Sparta. And now show your... Okay, and more cheer for... Yeah! Yeah! Great, thank you very much. Thank you. Ne, mě netočí. Víš, že jsme domluvení už několik let, že mě netočí. Tak já to vypnu. Jo, určitě, jak ti věřím. Co mám dělat, radost do kamery? No, jako jste si chytil penaltu. Běž, prosím tě, pryč. Děkuju. Já se, ty vole, pak to nepůjde, ne? Just a little bit longer. No. Okay, great. Thank you very much. No, no problem. Great, and one more like more serious. Jsem tam, jo? Vaši ty vole, vy se bavíte tím životem, ty vole. Na to se připravujeme, takže bude to jenom o nás a já věřím, že to zvládneme. Tak dobrý, no, tak těším se na ten zápas. Půl roku jsem vlastně nehrál. Ale to jsem uklouz koupelně, no, jsem trošku jako byl šikounej. Trošku to jako bolelo, trošku to jako prasklo, ale jsem zpátky a to zvládnu, já se s tím poperu. Ne, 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 ne